Krásný jarní podvečer z Galerie Václava Havla, kde je další vydání našeho streamu Antre, které pro vás připravuje Volné sdružení východočeských divadelníků. Naším dnešním hostem je herečka, režisérka, výtvarnice, scénografka, lektorka, pedagožka Jana Portyková. Hezký den. Podvečer. Která za námi přišla ze ZUŠ na Střezině nebo Střezina? ZUŠ, Střezina. Střezina. Ono se to měnilo, já si to vždycky nemůžu zapamatovat, která ta varianta je správná, ale hlavně z divadla Jesličky Josefa Tejkla v Hradci Králové. Pokud nás sledujete pravidelně, tak už jste nám určitě dali odběr, like a zvoneček. Pokud ne, tak máte jedinečnou šanci tak učinit, alespoň vám nic neunikne. A pokud budete chtít sledovat záznamy našich antré, tak je určitě najdete na našem kanále YouTube. Vždycky, když někdo o tobě mluví a ještě tě úplně tak dobře nezná a říká Jana Portyková a pak vždycky řekne, jo, ta s těmi vlasy, to asi musíš slýchávat celý život. Mm-hmm. To slýchám celý život, dokonce jsem jednou hrála nějaké představení a asi půl roku na to jsem potkala takového malého chlapečka a on mi říká, je, paní, ty jsi ten kašpárek. A já jsem tak na něj koukala a říkala, to jsi jako dobrý, že si mě pamatuješ. A on mi říká, no takovýhle vlasy nikdo v Hradci nemá. A já jsem říkala, no to ale nemáš pravdu, jako takový vlasy má spousta lidí. A on mi říká, a proč já ne? A já jsem teprve zabrýlila a on měl úplně lysou hlavičku, chudák. Ale tak pamatujou si mě podle vlasů spousta lidí, ano. Hrají vlasy? Jako, že když víš, že budeš v nějakém jako představení, jestli jako zohledňuješ to, že to vlastně tvůj výrazný jako prvek? Jo, hrají. Já jsem se na to musela zeptat, protože vždycky každý opravdu řekne, jako ta má tak nádherné vlasy. A to tě asi provází celý život. My se dneska budeme bavit především o divadle Jesličky, protože v listopadu oslavíte 30 let existence. Ten čas ubíhá velice rychle. Já mám pocit, že to snad ani není možné, že jsou Jesličky tak dlouho na světě. Takže jak vlastně tahle ta velice specifická královéhradecká scéna vznikla? Já si myslím, že celý začátek je s příchodem Pepíka Tejkla do Hradce Králové. To bylo v roce 1984, kdy jako pan učitel z Nového Hrádku přijel do Hradce, obešel obě tenkrát lidové školy umění, tenkrát se to jmenovalo na Střezině a pak ještě lidová škola Maxima Gorkého. A oba ředitelé mu vyšli vstříc a zaměstnali ho na částečný úvazek na každé škole na literárně-dramatický obor. On ten literárně-dramatický obor už tady existoval před Pepíkem Tejklem, ale vždycky jenom tak jakoby chvilkově. Rok, dva, pak zase podle toho, kdo to chtěl učit, pak zase třeba pět let nic a pak se zase někdo objevil a rok, dva v tom nějak pokračoval a zase odešel. Ale Pepík vlastně první rok učil na obou školách, běhal s třídicema po Hradci a s knížkama. Ale pak se domluvili ředitelé mezi sebou, že bude jednodušší, když literárně dramatický obor bude jenom pod jednou školou a pro Pepíka se tak vlastně vytvořil celý jeden úvazek. A Pepa postupně na sebe začal nabalovat různé lidi. Tím, jak Pepík přišel do Hradce, tak samozřejmě na Novém Hrádku a ve svých předchozích působištích vždycky založil někde nějaký divadelní soubor. A tak se rozhodl, že ho založí i v Hradci. A takhle jsme se úplně náhodou potkali, vůbec jsme se neznali, řekli jsme si čau, jako nechceš hrát divadlo. Jo, tak jsem šla na první zkoušku, byla jsem tam já, Pepík, Kája Sirůček a Cyr Nývlt. A byli jsme vlastně zakladatelé divadelního souboru, který měl název Obsazeno, celkem programově Obsazeno a hrál především vlastně hry, které pro tento soubor psal Pepík Tejkl. Já teďka poprosím Martina, jestli by nám tam dal fotografii. A ona je technicky špatná, takže já úplně nevím, co naši diváci vidí, ale je to vlastně staveniště. Mm-hmm. Kde se vzal ten prostor, ten, který známe dneska, divadel Jesličky? Tak zase se vracím ještě k Pepíkovi Tejklovi, který začal učit na Střezině. Tenkrát tam měl takovou maličkou učebničku, pak se škola jako by různě rozrůstala, takže paradoxně
teď střezy na vlastní prostory bývalé základní školy jich, ale v těch 80. letech vlastně, protože nebylo mnoho žáků, tak vlastně se uvolnily nějaké prostory a učila vlastně taky na jihu. Takže my jsme tam měli nějaké učebny, nebo Pepík tam měl tenkrát učebnu. A různě nabaloval na sebe další a další lidi, Emu Zámečníkovou, Irenku Truhlářovou, Honcu Dvořáka, mě. A vznikl vlastně taková potřeba mít vlastní scénu, protože jsme vlastně nic takového neměli. Vlastně ani škola tenkrát nevlastnila žádný koncertní sál, cokoliv jsme chtěli někde produkovat, tak jsme si museli pronajímat. Byli jsme stálými hosty klubu Mládeže Trojka, kterou vlastně vedla Hanka Fischerová s Jaruškou Vydarenou. A tam jsme mívali nejdřív jednou za rok takový asi pětihodinový pořad, kde se vystřídali všechny děti z dramaťáčku. A pak posléze to začalo jako jednou za půl roku, jednou za čtvrt roku a pořád to bylo pětihodinové. A tak jsme se vlastně shodli na tom, že potřebujeme nějakou domovskou scénu. A na začátku 90. let, kdy se vlastně jako to školství celé přeonačovalo a jesličky najednou jako nebyly potřeba, tak se vlastně vyprázdnila spousta budov. A bylo štěstí, že jsme vlastně jednu z těch vyprázdněných jesličkovských budov vlastně dostali k užívání. Myslím tedy teďka Střezina. V té budově sídlil výtvarný obor, sídlili jsme tam i jako divadelní obor a sídlil tam taneční obor. Všichni jsme se tam vešli, protože nás bylo pár. Teď už se tam bohužel tedy nevejdeme. A v tom roce 91, kdy to vlastně celé začalo v jesličkách, tak to začalo v srpnu, nebo respektive ještě dřív, kdy se tam šel Pepík Tejkl s Honzou Dvořákem a naším školníkem, všichni tři fousatí páni podívat. Tam ještě mezi těmi malinkatými děti z těch jesliček, kteří když viděli strašidla, tak začali strašně křičet a plakat, bubáci jdou a tak. Tak tam jakoby probíhali s metrem a začali vyměřovat a vyšlapovat, kde by mohlo být jeviště, kde by mohlo být zázemí, kde by mohly být učebny. Protože tam skutečně byly dětské herny. Když jsme tam poprvé přišli, tak v prostoru, kterému teďka honosně říkáme bar, tak byly malé dětské záchůdky, malá přízemní umyvadýlka. A v sále bylo co? A v sále byla původně herna a taková malá kuchyňka, kde se připravovali pro děti jídla. Takže my jsme přišli v roce 91, v srpnu 25. jsme nastoupili do školy jako učitelé. Nastoupili jsme do té budovy, kde jsme se hned ztratili, protože to byl neskutečný labyrint. V učebně, kterou pak léta vlastnila a učila v ní Emička Zámečníková, tak byly ještě kotle na míchání a vaření brambor a na míchání kaší a různé hnětací další přístroje. No a nezbylo nám nic jiného, protože tenkrát nějaké peníze nebyly, takže nám nezbylo nic jiného, než si vzít jako ty kladívka, monterky a začít budovat. Takže my jsme opravdu skutečně začali bourat zdi. Takhle, jak to tam vidíte, tam je Tonda Fendrich, já, Emička, za ní vykukuje ještě Evička Černíková. A fakt jsme tam takhle jakoby běsnili. 1. září nastoupili první žáci do jesliček, ti nám chodili pomáhat, Tonda Fendrich v té době byl taky ještě žákem a do 1. listopadu jsme to zvládli připravit tak, abychom mohli mít první představení. Když říkáš první žáci, tak vlastně jak velký soubor nebo kolik vás bylo? Nebo? Mm-hmm. No, když to napočítám na žáky, tak žáků tenkrát, když jsme začínali, bylo zhruba 100, teď jich máme 4x víc. A učitelů vlastně nás tam byla hrstečka, když se to tak vezme, Pepík Tejkl jako vedoucí, Emička Zámečníková, já, Jirka Polehňa a Honza Dvořák, který měl zkrácený úvazek, ten ještě pracoval na okresním úřadu, takže u nás měl asi 10 hodin. No. Takže vlastně můžeme říct, že od začátku vlastně o ten literárně dramatický obor nebo vlastně o to divadlo jako takové byl velký zájem. Mm-hmm, byl. A když říkáme, že vlastně přišli první žáci nebo studenti, tak jak to bylo poměrově, jako základní škola, střední škola? No, bylo to tak, že spíš převažovali studenti ze středních škol, čímž vlastně jakoby i mohl vzniknout ten projekt, že jsme si troufli začít vlastně scénu produkovat každý týden a každý týden uvádět nějaké představení nebo nějaký večer komponovaný. Z začátku jsme tomu nevěřili, že se to povede, ale šlo to.
Ale vzhledem k tomu, že v 90. letech se vlastně úplně proměnila situace v ekonomickém náhledu na to, jak vlastně ty zušky mají fungovat, a proměnily se takzvané normativy, tak se vlastně celé všechno, se to vlastně celé obrátilo. Teď v současné době, ale trvá to už zhruba od těch 90. let, převažují žáci vlastně prvního stupně, to znamená děti zhruba, můžeme brát už 5 leté, ale bereme spíš 6-7 leté, od těch zhruba 7 let do 15 let, to je vlastně gro našich studentů. A těch středoškoláků je pořád zhruba kolem té stovky, jako bylo na počátku. Já jsem se někde dočetla, že vlastně v té době, když vzniklo divadlo Jesličky, že to bylo také velice důležité místo jako setkávání a že to byl vlastně i takový studentský bar. Bylo to tak? Bylo to tak. Bylo, opravdu se to stalo takovým jakoby studentským klubem. I tím, že jsme si tam vlastně vydupali a vymohli, že tam budeme provozovat bar, který jakoby zpříjemní všechna ta setkání, která tam probíhala. Bylo to hrozně zajímavé, protože samozřejmě, jak jsme ve školském prostředí, tak s tím vlastně jakoby škola mívala problémy a hlavně vlastně školští úředníci. Ale vlastně všechno vlastně funguje úplně krásně od té doby. Nemáme s tím vlastně žádný problém a jedeme tam dál pořád jako takové setkávací středisko. Ty literárně dramatické obory fungují různě, ale tady vlastně vzniklo plnohodnotné divadlo, což je, předpokládám, zásluha Pepy Tejkla, který se vlastně rozhodl, že budete dělat ta plnohodnotná představení pro ty diváky, což úplně na těch základních uměleckých školách nebývá zvykem. My jsme se prostě rozhodli, jakoby s Pepíkem, i tak, jak jsme byli nastavení. I vlastně okruh lidí, které si Pepík vybíral jako své kolegy, tak jsme vlastně byli nastavení na to, že půjdeme jakoby cestou k směřování k tomu divadlu, k divadelní produkci. Nikoli k tomu, co vlastně jako pod sebou mívala dramatická výchova. To byly ze začátku, když jsem vlastně do toho nastupovala, tak přehlídky literárně dramatických oborů byly většinou o tom, jak jako dýchá smrček na jevišti a jako s divadlem to nemělo vůbec nic společného, ale my jsme se rozhodli, že chceme dělat divadlo jakoby skutečné a věrohodné, a tak jsme, proto jsme bojovali o to, abychom měli i svoji vlastně scénu domovskou. A byli jsme první Zuška v republice, první literárně dramatický obor, který opravdu tu scénu vlastně si vydobil a začali vlastně produkovat a provozovat. Jak to bylo a je vlastně s tím publikem? Je to z velké části, jsou to rodiče, přátelé, a nebo vlastně i určité procento tvoří ta veřejnost, která si k vám našla cestu a jste vlastně její divadlo? Ono to samozřejmě souvisí s tím, jak se proměňovala struktura těch žáků. Takže ze začátku to opravdu mohlo být studentské divadlo, protože gro těch studentů, kteří i na té scéně vystupovali, byli středoškoláci, kteří kolem sebe nabalovali své spolužáky a chodili tam prostě jim fandit a tvořili se tam vlastně takovéhle komunity. Ale tím, že vlastně máme více teďka těch žáků toho prvního stupně, tak se vlastně převaha těch diváků rekrutuje z řad jejich rodičů a babiček, dědečků a rodinných příslušníků. A u těch středoškoláků, vysokoškoláků, tam to zůstává vlastně de facto stejné, ale té produkce těch menších dětí je samozřejmě víc. Co považuješ za nejdůležitější milníky té jesličkovské historie? Určitě ten začátek. Hodně silná věc, jakoby, že jsme opravdu mohli jakoby nastoupit do prostoru, kterému se už dalo říkat divadlo, kde bylo jeviště, kde byly prostě, mohly vznikat jakoby klasické jako divadelní vztahy. Pak si myslím, že silný moment byl, když jsme z toho úplně takového toho dětského nadšení se dostali do situací, kdy vlastně soubory jesličkovské hrály na Hronově a vlastně jakoby ta produkce měla svoji jakoby kvalitu a podporovali jsme se vzájemně. To jsou takové asi nejsilnější jakoby věci, ke kterým docházelo. Samozřejmě jsme prošli jakoby různými krizemi. Jednou z takových asi největších, které jakoby já pociťuji, tak byla krize zhruba v polovině 90. let, kdy vlastně
ještě dozníval pořád takový to nadšení z toho začátku a z těch klubových setkání, takže se vlastně jako jesličky tady v Hradci staly takovou trošku snobskou módní záležitost pro ty středoškoláky. Mm-hmm. A hlásilo se k nám obrovské množství studentů, ale v podstatě jim stačilo jenom, že mají tu příslušnost k těm jesličkám. Jenže jim stačilo, vlastně, že jsou z jesliček. Jo, ale vlastně žádnou práci jsme z nich nemohli vytáhnout a to byla jako velká krize. Taky vlastně bylo hodně silné uvědomit si, na to vždycky upozorňoval Pavel Pešek, že si musíme vlastně sami říct, jestli to dál chceme víc jako divadlo, anebo jako školu. Protože to jsou vlastně dva úplně rozdílné pohledy a dva rozdílné přístupy k té práci. A tak, jak jsem to říkala už předtím, vlastně to, že se ty ekonomické parametry vlastně měnily pro školství a umělecké školství, tak vlastně z toho je teďka více ta škola než to divadlo. Já jsem teda divadlo jesličky vždycky vnímala spíše jako divadlo. A když už se teda bavíme o těch slabých letech třeba, tak co naopak, kromě toho začátku, byly takové silné roky, kdy tam jako vykrystalizovalo něco, že tam byly dobré konstelace, jak mezi těmi studenty, tak mezi kantory. Já si myslím, že hodně silná éra byla vlastně zhruba v polovině 90. let, kdy EMA produkovala neuvěřitelná představení typu Bylo nás pět, třeba, nebo Milá sedmi loupežníků. Bylo to silné období, kdy k nám jako režisér nastoupil Saša Gregar a s ním jsme dělali úžasné věci. Jednak jsme dělali Klicperiádu, Každý něco pro vlast a Veselohru na mostě. A pak jsme dělali Mekýse, to bylo jakoby hodně, hodně slavné představení a vlastně natáhlo na sebe i vlastně muzikanty, Pepíka Zámečníka, který k tomu psal hudbu. Jako bylo to hodně zajímavé, jezdili jsme s tím všude možně a samozřejmě jsme to hráli na Hronově také. A se Sašou jsme se pak ještě vlastně potkali na jedné práci, která pro mě byla asi úplně nejzajímavější, co jsme dělali. A to bylo, když jsme dělali pro Lapidárium v Kuksu, Labyrint světa Raj srdce Komenského. A to bylo jako hodně, hodně zajímavá věc, kterou kde vlastně Pavel Horák, náš bývalý kolega zesnulý, bohužel napsal hudbu pro pěvecký sbor, který tam s náma jakoby naživo účinkoval a bylo to strašně, strašně silné, jako jak téma, tak vlastně s tím zpracováním i mezi těmi sochami, to fakt to Saša měl takrát jako výborně jako vymyšleno a neuvěřitelně to fungovalo. To, že tam máš buď studenty, nebo děti, nebo dospělé, tak to vlastně znamená i velkou práci s tou dramaturgií, takže ty dramaturgické nůžky asi byly vždycky jako velmi rozevřené. Mm-hmm. Pravda je, že my vlastně netvoříme žádné dramaturgické plány a je to vždycky na každém pedagogovi, který si staví vlastně dramaturgický plán pro konkrétní skupinu, pro konkrétní lidi v té skupině, že se to nedá nějakým způsobem objektivizovat. A je to vlastně takhle šité. A musím teda připomenout jenom, že jsme tam měli vlastně dva velmi silné dramaturgie. To byl Honzík Dvořák a Pepík Tejkl. Oba pánové měli obrovský čuch jak na literaturu a jak vlastně převádět literaturu do dramatického textu. A některé ty dramatizace Pepíkovi, třeba Pavilonu číslo 6, jakoby Čechovovi, nebo Honzíka Konec starých časů, to pro mě jsou pořád jakoby skvosty, jakoby, který v jesličkách vznikly. Když se budeme bavit o žánrech, dá se říct, že to převážně činoherní divadlo, nebo vlastně jako ani tady nejsou ty mantinely, že vlastně pracujete i jako s výtvarným divadlem, s loutkovým divadlem, s divadlem poezie, s muzikálem? Je to, a vždycky to tak bylo a Pepík se o to snažil a snažíme se i nadále, aby vlastně to spektrum pedagogů, kteří v jesličkách jsou, bylo co nejširší a abychom vlastně mohli postihnout pokud možno vlastně všechny žánry. Takže Pepík, Honza, ty dělali
hodně činohru, ale dělali třeba i divadlo poezie. Emma Zámečníková byla hodně, jako by třeba přes divadlo poezie, dětské divadlo. Že, měli jsme tam vynikajícího loutkaře Jirku Polehňu, jako, který dělal opravdu jenom loutky, měl si vlastně jenom tuto věc. Teď tam máme Jolanku Braniovou, která také dělá s loutkami. Zkoušeli jsme kde co, zkoušeli jsme pohybové divadlo, výtvarné divadlo. Podle mě za tu dobu, co tam jsme v Jesličkách, jako ze všech žánrů se vždycky po kouskách jako ukusuje a zkoušíme. Já jsem se tě chtěla zeptat na osobnosti, které Jesličky formovaly nejvíce, ale vlastně už to tady vlastně zaznělo. Určitě Pepa Tejkl, Honza Dvořák, Emma Zámečníková, Jirka Polehňa, přesně tak, ale učil nás třeba i Petr Stančík, učil nás Pepí Kopecký, že jo. Jakoby těch osobností, jakoby Jesličkami prošla celá řada, učil nás třeba i Honzík Sklenár, Honza Holek, jakoby z profi divadel. A vždycky to bylo obohacení vlastně toho, co vlastně se v Jesličkách děje, a vždycky nám přinesli jakoby nějaké podněty, které jakoby byly zajímavé a které vlastně jakoby s Jesličkami souvisely. My se teď podíváme na další fotografii. Což je vlastně tvůj portrét, který udělal Pepa Tejkl. Fotografie je vlastně s rozloučením s Pepou Tejklem, který odešel, a tady se nebojím říct, náhle. Co to pro vás tenkrát znamenalo, když vlastně Pepík zemřel? To bylo hodně těžké období. Pepík Tejkl, ale vlastně zvláštním způsobem odcházel trošku dřív, než odešel fyzicky. On potom, co ho vlastně jako v životě postihlo, to, co vlastně nechce žádný z rodičů prožít, a to, že mu zemřel syn v náruči, tak ho vlastně jakoby odtáhlo úplně do jiných sfér a Pepík tak trošku jakoby se vzdaloval. A to vlastní, ten vlastní fyzický konec byl vlastně velkým šokem pro nás, pro všechny, protože zemřel vlastně v 57 letech, mladý chlap, vlastně mohl pracovat dál. Kde vzniknul ten popud, že jste si řekli, tak a divadlo Jesličky se bude jmenovat Divadlo Jesličky Josefa Tejkla? My jsme strašně dlouho přemýšleli vlastně, jakým způsobem dál toho Pepíka připomínat, a pak to vzniklo. Teď si, ale já nemám úplně jakoby v hlavu na data, ale myslím, že k 20. výročí založení Jesliček jsme se dohodli, že to uděláme a pokřtíme Jesličky jakoby jménem Josefa Tejkla. Tak a když už jsme vlastně u těchto věcí, tak další fotografie je scenění, na které vlastně vidíme tebe, Honzu Dvořáka, Moniku Janákovou a také pana profesora Císaře, který bohužel včera ve svých 89 letech zasnul, a určitě je to velká rána pro celé amatérské divadlo. Jaké třeba bylo jako pro vás setkání na různých přehlídkách s panem Císařem? Bylo to pro vás inspirativní? No, to je možná i slabé slovo, a nevím, jestli pro ně to správné slovo existuje. Já jsem se s ním seznámila v 80. letech, jakoby nějak na začátku 80. let. A to bylo strašně zvláštní setkávání, protože na přehlídkách mýval pan profesor tříhodinové výklady v oblaku dýmu, protože byl silný kuřák a pálil jedno od druhé, a brýle měl takhle jakoby na čele a ty zavřené, přizavřené oči, a povídal, a my jsme pak vždycky do rána na té přehlídce jako si vykládali, jestli jsme dobře porozuměli tomu, co říkal, protože to bylo neskutečně jakoby odborné, akademické, a vůbec jsme si nebyli jistí, jestli všichni vnímáme správně. A zajímavé bylo, že jak odstupoval od toho kouření a najednou se objevoval ten člověk za tím, jak se vlastně jakoby isčitelnilo všechno, co nám říkal. A byla jsem vždycky hrozně ráda, že na přehlídkách byl čas s panem profesorem promluvit normálním způsobem jako s člověkem, nejenom jako s tou veličinou, ke který jsme vlastně všichni jakoby zhlíželi a ke které jsme se obraceli jako k neuvěřitelnému mentorovi a velmi vzdělanému člověku.
My už jsme to tady vlastně naznačili, že ty jsi se potkala s divadlem tím způsobem, že jsi potkala Pepu Tejkla a ten řekl, pojď hrát divadlo. Jo, jo. No ale co bylo do té doby? Jak vlastně, co jsi dělala do té doby, než jsi potkala divadlo? Čemu všemu jsi se věnovala? Já jsem prožila své dětství a své, část svého mládí, než jsem potkala Pepíka Tejkla, tak jsem prožila v pěveckých sborech. Ani jsem si neuměla představit, že bych to někdy opustila, protože mě to velice naplňovalo. Zpívala jsem tady v Hradeckém Nitru. A pak v Smetanovi a v různých uskupeních a bylo to prostě pro mě to byl ten život, jako to mě přišlo jakoby to nejdůležitější v mém životě a zatím jsem si vlastně vyšla a samozřejmě to požíralo hodně času. Dělala jsem tak nějaké sporty, ale to tak jako, že jsem to tak jako oťukala různě, ale pak se objevil Pepík a bylo celkem jasno, vymetýno, nedalo se s tím nic jiného dělat, než prostě ten Pepík prostě táhnul. Ale ta Střezina je ti taky svým způsobem asi souzená. Mm-hmm. Ty jsi mi říkala, že vlastně tvoje maminka tam působila. Mm-hmm. Moje maminka byla výtvarnice a vlastně s Pepíkem Tejklem se potkala, když učila na pedagogické fakultě a Pepík byl její student, takže si ho pamatovala a šla učit na Zušku, dělala tam, nebo tenkrát na Lidovou školu umění, dělala ředitelku a právě Pepík za ní přišel, jestli by spolu jako neotevřeli literárně dramatický obor a ta mamka mu na to kývla. Takže jakoby pro mě ta Střezina byla vlastně jako tak nějak od rodiny, vlastně jakoby taková vkloubená do mého života. A co na to doma říkali, když se začala hrát divadlo? Oni to nějak moc neřešili, řešil to pak tatínek, když jsem říkala, protože já jsem dostudovala fakultu a šla jsem učit na gymnázium a na střední odbornou, střední ekonomickou školu. A pak přišel Pepík, která už, když jsem byla u státnice, tak říkal, pojď k nám učit. A já jsem říkala, no neblázni, jako neumím to ani hrát a ještě to budu učit, to je prostě absurdní. Tak nějak Pepa říkal, tak pojď, tak budem dělat konzervatoř, že jo, jako Pepík, že jo, tak vždycky jako někoho někam nastrkal hezky, tak pěkně, jako, takže bezva. A já jsem vlastně začala učit a hnedka ten první rok za mnou přišel Pepa už někdy v listopadu, že mu odpadla nějaká kolegyně, jestli bych prostě nevzala pár hodin. A když jsem učila druhý rok, tak na těch středních školách, tak už jsem měla i celý úvazek jako na Zušce a pak bylo vlastně celkem jednoznačný, že jsem přišla jakoby pod Pepíka. Mm-hmm. Radši učíš nebo radši hraješ? Jo, tak na to asi neumím úplně přesně odpovědět, protože to učení je neuvěřitelná věc. Já úplně miluji jakoby práci s dětmi. Protože oni jsou neuvěřitelné zrcadlo a oni přesně jakoby ti svítějí a rozsvítějí a reflektují přesně, co děláš. Tak to miluju na tom. A hraní teda mám ráda taky, to je jakoby úplně jiná věc a myslím si, že jsou to dvě úplně rozdílné, jakoby dvě rozdílné cesty. Takže jsou to takové dvě moje cesty v životě. Protože jsem to jeden čas zkoušela, také učit literárně dramatický obor, tak jsem vlastně zjistila, že to velice, velice náročná disciplína, že vlastně buď si typ člověka, že ty děti z tebe vysávají energii, nebo tě naopak nabíjí. Vzhledem k tomu, že jsi tomu věnovala celý svůj profesní život a vím, že děti tě milují, tak tebe to musí nabíjet. Nabíjí, no. Nabíjí to nesmírně. Ale je to tím, že oni jsou vlastně velmi přirozené, spontánní a opravdu reagují hned. Takže když se jim něco nelíbí, tak ti to okamžitě seknou a je na tobě, jestli to změníš nebo nezměníš, ale vlastně v tomhle tom je to tak krásný a čistý, že vlastně máš hnedka víš, jestli to je správně nebo ne. A myslím, že nejtěžší na tom je ta taková upřímnost, která vlastně musí od toho učitele vycházet. Jo, že vlastně že to ty děti vlastně hnedka poznají. Že to oni to fakt cítí a jedou hned prostě buď se nalepějí, nebo se nalepějí.
Tak my se teďka prohlédneme slušnou řádkou fotografií. Tak tohle je vlastně jeden z tvých hereckých začátků, nebo to je úplně první role? Ne, to není první role, já vlastně první roli vůbec nemám, nebo nemáme ji zachycenou. To byl Krylovův trumf, který jsme hráli v souboru Obsazeno. A toto je, myslím, že hnedka druhá nebo třetí věc. Ne, to už asi třetí, ale to je celkem jedno. Je to Pepíkova autorská hra. Pozor, chromý pes se to jmenovalo. Mm-hmm. A bylo to jako drsný. Smutný na tom je, že když se na to, k tomu vracím zpátky, k tomu textu, že to bylo vlastně o byrokratické moci a o byrokratických postupech, že vlastně jsme tam, kde jsme byli, když jsme to hráli v těch 80. letech. Takže to je na tom hrozně smutný. Tak tohle je... To je Mamzel Nituš. Jako Pavel Pešek, krásný. To bylo takový jedno z velkých představení jakoby divadla Jesličky ještě na malém jevišťátku. A všichni jsme ho měli hrozně moc rádi. Hodně se tam zpívalo. Tam jsme vlastně se seznámili třeba i s Monikou Janákovou, která do té inscenace nastoupila jako korepetitorka. To bylo fakt bezvadný. A to je Doktor Munori, to je zase jeden z těch počinů Pepíka Tejkla, kdy dramatizoval vlastně povídkovou knížku Karla Poláčka. A tam jsme si jako byli hrozně moc s Honcou Dvořákem, to bylo moc pěkný, jsme hráli manželský pár. My musíme říct, že fotografie jsou čerstvě naskanované, takže jste je asi ještě nemohli nikde vidět elektronicky, takže máte jedinečnou příležitost. Tak tohle je z představení Poprask na laguně. Ten Poprask na laguně se inscenoval v Jesličkách hned několikrát. A toto je z inscenace, kterou u nás režíroval Ruda Faltejsek. Mm-hmm. A bylo to hrozně hezký. I bylo to plný takových těch, jakoby, to, co jsme vlastně v Jesličkách do té doby vůbec nedělali. Plné takových těch konvenčních, jakoby, principů činoherního divadla. Protože jsme spíš, jakoby, tak jako páděli všemi možnými směry a zkoušeli jsme. A toto bylo fakt takové echtovní představení, které jakoby ten Ruda s náma udělal. A to bylo představení... Teď jsem se lekala, myslím, že novinář a jeho dítě. A to jsou mé loutkářské jakoby pokusy. Loutkářské pokusy? Aha. No, tak... Ale já jsem jich měla víc. Já jsem vlastně kdysi dělala s mojí jednou studentkou takové představení, mělo z toho zralý k vystoupení a byli jsme s tím na chrudě, my dostali jsme z toho nějaké ceny. Tak těch pokusů jakoby loutkářských mám víc, protože mě takový ten předmět mě zajímá, baví. Takže tohle ale bylo echtovní maňáskové divadlo. Tak, ale tohle to už je činohra zase zpátky. Tohle je činohra. Tohle je představení, které já jsem měla nesmírně ráda. To je Beregov. A je to zase jedna z dramatizací Pepíka Tejkla. Bylo to představení, ve kterém vlastně hrál Pavel Pešek mladého Beregova a starého Beregova dohrával Honza Pilař. A to bylo teda famozní setkat se jakoby s Honzíkem. Moc na něj ráda vzpomínám, to bylo moc pěkný. Já teďka ty fotky, protože jich je opravdu hodně, tak trochu jako prolétnu, aby byla nějaká představa vůbec. A skončím. A to byl taky Poprask na laguně zase v režii Honzy Dvořáka, kdy mě nechal hrát patrona toho švatlavýho Tonyho, protože říkal, že tak blbou postavu nemůže hrát chlap, protože to prostě ani chlap nemohl napsat. Takže to nechal hrát mě. Z toho, co jsme věděli a říkala se vlastně loutkářské pokusy a s těmi žánry, když si je osahala, vyzkoušela, ať už jako herečka nebo pedagog, co je tady vlastně divadlem tvého srdce? Je to strašně zajímavé, protože to má takový jakoby velký oblouk, ale vracím se k činohře, jakoby teďka k největší srdečnici mojí. Ale zkusila jsem i výtvarné divadlo, dělala jsem kdysi Koktovi, Svatopčany na Eiffelce, dělala jsem divadlo poezie za Drářovou dceru, jsme byli na Volkrově Prostějově. Dělali jsme sny Kristýny Bojarové, takovou jako surrealistickou věc, tak tam možná budou nějaké fotky z toho. Tak vlastně jsem se tak jako projela všecko, všudecky jsme tak jako někde, někam jsme se dostali. Ale teď mě vlastně jakoby nejvíc drží činohra. Já si myslím, že
každý, kdo jsme se ocitli na jeviště, tak když se ohlédneme, tak máme nějaké stěžejní role. A ani to vlastně nemusí být hlavní role, ale něco, co nás vlastně jako potkalo a zasáhlo a neradi jsme to opouštěli a rádi na to vzpomínáme. Tak co je to v tvém případě? Tak jedna z těch rolí byl rozhodně Beregov. A to bylo hodně, hodně silné představení. A pro mě vlastně to bylo takové jako opravdu, že jsem si říkala, to pro mě bylo vlastně taková opravdu echtovní role činoherní, která mě jako přivedla k tomu, že opravdu ta činohra je asi pro mě takový jakoby stěžejní moment. Ale pak to byly role, které vlastně psal Pepík, nemůžu říct úplně na tělo, ale jako které se mnou hodně korespondovaly, a to byly role, které vlastně přišly se vznikem úplně nového souboru, který se jmenoval Samohana. Mm-hmm. Ono třeba s těmi dospělými, když zkoušíš, tak se to posouvá, ale u dětí to takhle nefunguje. Tam to vlastně funguje na jiných principech. Děti zafungují tak, že oni jsou namotivovaní třeba na to konkrétní představení jedno, ale pak už na tom nechtějí dál pracovat. Jakoby je to hrozně těžké je vlastně znova motivovat. A my je učíme i tím, že se vlastně ty věci v jesličkách reprízují. Že jak to bylo na počátku, musí to být vlastně i nyní, i vždycky, jako pořád vlastně je tam tenhle ten moment. A s tím děti mývají dost problém. Jaká je současnost divadla jesliček Josefa Teikla? A teď nemyslím úplně tu covidovou. Když tohleto odmyslíme, když se vrátíme třeba na ten bod nula, než se to všechno zavřelo, tak kde se jesličky nacházely? V strašně činorodě, jakoby ve velké produkci, protože ročně se tam naskouší kolem 30 inscenací v tom počtu jakoby lidí, kteří tam učí. Samozřejmě lepší, horší, záleží na tom vlastně, jakoby, kdo, s kým pracujeme. Máme svůj vlastně pravidelný hrací vlastně řád, hraje se téměř každý den. Když přijdou měsíce, kdy se hodně premiéruje, tak se hraje vlastně 7 dní v týdnu. A tenhle ten život je vlastně teďka jakoby stěžení pro jesličky. Ale nemyslím si, že by ta kvantita byla důležitá, jakoby samozřejmě důležitá kvalita, ale to především znamená, že tam máte tolik lidí, kteří chtějí něco dělat. No, přesně tak. No a jak jste se tedy poprali s tím covidovým rokem, který ještě neskončil? Tak s covidovým rokem se pereme pořád. Učit herectví jakoby prostřednictvím kamery je jakoby hodně cool. My jsme se teďka rozhodli a začali jsme vlastně pomáhat i dětem, protože co si budeme nalhávat, byť chodí do literárně dramatického oboru, tak nečtou, tak jim pomáháme vlastně s tím, co je nám nejbližší, a to je s literaturou, a načítáme vlastně audioknihy s dětmi.
Takže vlastně nutíme, aby prosákli do struktury jazyka vždycky toho autora, musí se o té věci něco dozvědět a načítají si vlastně. Takže vy načítáte ty audioknihy online? Nenačítáme je online. Tak to znamená, je to zvláštní, jeden na jednoho, jakože jeden pedagog, jedno dítě přijde, teď vlastně spolu. Teď od pondělka můžeme jeden na jednoho a můžeme to točit vlastně jakoby přes už jakoby nějaký standardní věci. Ale teď jsme to natáčeli, takže děti nám to natáčeli vlastně na své mobily a my jsme to vlastně sešrotovávali dohromady. Já si myslím, že všichni máme, až ta pandemie jednou skončí, že máme všichni nějaké cíle, kde bychom chtěli navázat, co bychom chtěli změnit, co za sebou chceme zanechat, co si naopak chceme jako uchovat. Takže až to pomine, co bude pro tebe nejdůležitější? Rozhýbat divadlo a začít hrát a hrát a hrát. A zase dostat vlastně lidi, protože ať je to, jak je to, tak spousta lidí z těch třeba i dospělých, kteří k nám chodí, tak to mají trošku jako psychoterapii, nebo takovou sociální partu. A tohle jim hrozně schází, to jim moc chybí. Ale chybí to i dětem samozřejmě. Tak my se podíváme vlastně na poslední fotografii, kde tě můžeme vidět poněkud jiné roli, ale vlastně navazujeme na to, co jsi říkala na začátku, že jsi se před divadlem věnovala zpěvu a to znamená, že jsi ho neupustila definitivně. No teď už ano, protože tohle je, to je vlastně z období, kdy fungoval takový pěvecké seskupení, které si říkalo Sextet. A my tety jsme se dali dohromady vlastně díky Honzovi Dvořákovi staršímu, s kterým jsme natáčeli 4 večery v jesličkách o jeho putování životem s divadlem. A naspívali jsme mu tam řadu písní a on nás tak jako, to bylo tak krásná práce, ještě s náma spolupracoval Jirka Vyšohlíc, Draku, Pavel Černík. Byla to tak krásná práce, že jsme najednou, jako když to skončilo, nebyli schopni jako říct a teď konec a už nebudeme pokračovat. A tak jsme vlastně ještě přibrali další děvčata, protože tam jsme vlastně 4 učitele z jesliček a 2 dívenky, které vlastně se k nám přidali. A pak jsme nějaký 4 roky vlastně vedli tohleto uskupení. Ten čas nám uběhnul hrozně rychle. Mm-hmm. Jen podívej se na hodiny tamhle, to je úplně neuvěřitelné. Tak já jenom řeknu, že jste sledovali Antre Volného sdružení východočeských divadelníků. Obraz za námi je dneska divadelně tematický, je to Otelo. Miro Tomáš Záhořík je autorem tohoto obrazu. Dejte nám odběr, like a zvoneček. A příští čtvrtek od 18 hodin nás bude čekat Martin Netolický. Budeme mluvit Tereza Sochová, je na mě režie, teďka ukazuje, že už jsem se předběhla o týden z divadla Disk, ale orientujeme se velice rychle. Potom nás čeká Martin Netolický, potom snad uvidíme, jestli bude divadelní přehlídka v Červeném kostelci a pak by to měla být z Nového města nad Metují Lucie Kotěrová. Což vám chceme říct, že pro vás toho máme připravené opravdu hodně. Všechno můžete sledovat ze záznamu na YouTube, kde se můžete k našim pořadům vrátit. No a my děkujeme za milou návštěvu a doufám, že se co nejdříve uvidíme v divadle. Taky doufám, taky doufám. Mějte se krásně, hezký podvečer.